Tak jo, Pendolino máme za sebou. Tady nám stojí regiojet. No je to ti, tam je Trax. Tam je Trax. Kámo. Tak to je nádhera. Se rozjíždí náš regiojet. A tady už nám odjíždí Pendolino. Wow. Tak tohle je nádhera, lidičky. Tak tohle je nádhera. Tady na tomhle nástupišti stojím poprvé. Poprvé. Oh ne, fouká. Doufám, že mě slyšíte dobře. Tak tohle musíme vyfotit. Nádhera. Tak to je super. A my jdeme pořádně. A tam už jede Leo Express, už vidím v dálce, takže my jdeme. Vekl jsem se, že tady bude srážka, protože se tady hned na tabuli objevilo LE, jo. Ale zjistil jsem, že on tam stál a Pendolino přehodilo výhybku, takže v pořádku. Tak jo, máme tady ten Leo Express. Pojedeme trolejbusem do centra, že ho tam je. On neříkej, že bude jo, zastavuje tady. Opouštíme hlavní nádraží. Trolejbusy, ale jsou autobusy. Jo, ten by tutnul. Tak jo, máme tady asi Interpanter. A jste za vagón pomalovaný, bez vady. Metrans, yes! Nice!
pojede tady na tu druhou, po té druhé kolej. Co leto. Už se rozjíždí taky. Tak jo, a zároveň se nám tady rozjel další Interpanther. Aha, on tady brzdí ten Metrans. Je docela dlouhej. Hele. Za lokomotivou, se ve starým vagóně, ale nevadí. Jdeme tímto vozem. Je to to. Jo, už pískají. Už zapískala paní výpravčí. Byl jsem u obou paní. Tak, aha, a už se rozjíždíme. Měli bysme. Jo, už se rozjíždíme. Opouštíme Pardubice. Ty elefant. OK, dvoupatrák, nádhera. Arriva. Tam je nakreslený pendolína tady. OK, zase jedeme tady, kde bývají ty. Ty, tu bez kolejek, tady byl to. Tady je hluk, pardon, jestli mě neslyšíte. Máme zelenou, plno bagrů. Je řab. OK. Nákladní vlaky s kolejema. Mašina. A už tady jsou zase koleje v pořádku. Já si jdu sednout. Tady ta mašina tam skáče. Zatáčky, to by bylo, kdyby tam byl vlak, to by vypadalo pěkně. Máme zase oranžovou. A tady máme Ústí nad Orlicí, teda. Nádhera. Snad půjdem vidět na live kameře. Určitě jo, já se pak podívám zpátečně. Tak, to je live kamera, ahoj! Hello, doufám, že tady bude Leo Express, ten mini. Není tady zrovna, to je škoda.
Škoda, škoda, škoda. Tady jezdí po téhle trati tam. O ne. Ty jsme my na live kameře. Yes. Jsme to my. Nádhera. Kámo, teď jsem se lekl tady kolem vlak. Tady bude, myslím, ten hřbitov. Se na něj podíváme, tady je ta točna. Ne, tady je to, tady je druhá točna. Tam je Regiosha, ne, Regio Spider a Regionova. A tady už je ten hřbitov. Tady na... No to je, pane bože, starý vagóny, to je pokreslený, teda, pane bože, ty krásu, tam jsou ty kontejnery všechny, kde nakládají, tamhle někde. Tak nádherný kupečko, nebo co to tady je? Business? Wow. Nádhera. Zvládli jsme to, jsme v zadním vagóně vlaku. Tak, teď už jsem ji nezameškal, máme tu střeň. A ji natáčíme. Díza nádherná, ale důvodčí nás neobloužili. Mají v tom tady zmatek, protože jsme tady všichni mladí a nedali na vodu. Yeah.
starým vagóně a jako jedeme za mašinou. Jedeme za mašinou, takže to totálně vrže, jo, takže. A jinak pořádku. Já jsem spokojený. Ale pár těch výbusek tam. Procházeli zpátky do našeho vagónu, který je jakoby sedmý, ale je prostě úplně první, je zase otočený vagóny, tak se mi slyšel v kuchyňce si povídat, že to určitě tam byl vzadu nějaký chlapeček. No, ale jinak v pořádku. Tady máme nějaký... Asi dojíždíme do Olomouce. Jo. Ne, to ještě Pánov. Tímhle jsme jeli. Tam ještě někdo, co? Vážení cestující, rychlí, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, tady pojede nějaký nákladák, říkali. Už připravím natáčení, že já potřebuji zamávat. Že mě nespadne powerbanka. Tak jo, a jdeme mávat. Ale dobře jezdím, dneska fakt za sebou. Tak vidět, ještě vidím v dálce. A hned je na stejné koleji. Já jsem ho viděl, kulišák, když jsme projížděli Ústeckým nádražím, tak jsem se díval na live kameru, jestli jsme tam záznam, že jsem to natočil jako záznamem. A teďka... A hned za náma jel tenhle expres. A on zastavil tam, tak jdeme blíž. Vlak LE číslo 1236 společnosti Leo Express se směrem Staré město Uherského Hradiště přijde ve třetímu nástupišti na druhou kolej. Přijede, teprve vás jou. Co? Takže z druhé strany pojedu taky, Leo Express, ale tenhle už odjíždí, myslím. Nebo možná ještě mají čas, počkej, 15.04, ještě mají 3 minuty. Tak počkáme, tam z druhé strany taky jede, takže... Nechci se stopnout. Podnik. Aha, tady mám. Tak jo, budeme mít tady dva Leo Expressy. Tvoje strany už nám přijíždí. Tak to je super. Křížování Leo Expressů. Do.
Díky. Oba dva zablikali, nádhera. A ten taky se rozjíždí stejně. Tam je. Tak to bylo nádhera. We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light, we light the dark. We can do everything, everything, everything. So hold on, don't stop. There's so much in you. We are the brave. This is a day we can do anything, anything, anything. And all our dreams light up the way. We can have everything, everything, everything. So stand up, don't stop. The best is in.